To byla v úvodu taková ochutnávka z mého kanálu, co jste mohli vidět, co tak na mém kanálu uvidíte. A já dnes jedu do Brna a říkal jsem si, že bych tu cestu mohl natočit. To je tím regionálním vlakem Regio Panther. A tady jsme v Blansku, tamhle je restaurace na Pražci. A čekáme, právě tam možná někdo dobíhal, že ten vlak, který ještě chvilku do odjezdu čeká. No a tak jsem si říkal, že bych tu jízdu mohl natočit. Já tím vlakem nejezdím tak často, ale dnes jedu do servisu vyzvednout auto a už slyšíte, zavírají se dveře. To má takový charakteristický zvuk tady u tohoto nového vlaku. A tady se mě teď bude líbit, já někdy mám rád ty elektrické auta, protože ty dokážou velice svižně zrychlovat. Možná, že jste viděli nějakou tu Teslu, i my jsme tady natočili nějaký blok s Teslou a trošku jsme ji projeli. A ta Tesla má vynikající zrychlení. No tak se zavřeli ještě druhé dveře. No a teď už to snad opravdu vyrazí ten vlak. A je to tady. A můžete poslouchat, jak rychle se rozjíždíme. Tady je hlavní budova. Už jsme ji minuli. A jak vyjíždíme z nádraží, už máme docela velkou rychlost. No a já to nechám takhle běžet, tu kameru. A můžete se podívat, jaký pohled jsem měl z toho okénka při té cestě do toho Brna. Pojedu jenom do Brno-Židenice. Slyšeli hlášení, že příští stanice bude Adamov zastávka. No a já to nechám takhle běžet a můžete se podívat tady na té trase. Je celá řada tunelů a taky nějaké ty vlaky možná potkáme v protisměru. No a uvidíte ten výhled z toho vlaku, jako jsem se vždy díval, když jsem byl mladší a jezdil jsem tím vlakem, pozor, teď pojede možná v protisměru. Ne, tak to byl tunel jenom. A jestli si tak matně vzpomínám, tak to bude tady u toho druhého tunelu. Tak se můžete soustředit. Ježiš, to byla rychlost. Bylo to během chvilky. Tady vidíte odraz
těch sedadel, že tam nikdo přede mnou neseděl v tom tunelu. No a vlak zrychloval a myslím, že za pár minut budeme v tom Adamově. Tady ty elektrické vlaky se mně velice líbí a to vám hned řeknu proč. Já si pamatuju doby, dokonce jsem teď viděl nějaký dokument, že dřív, tady pozor, tady pojedeme do Hradského tunelu. Tamhle se ty koleje rozdvojují, protože tento tunel je hodně dlouhý a ta druhá kolej, která původně vedla v tomhletom tunelu, má teď samostatný tunel vedle. Takže my tady takhle projedeme tím Hradským tunelem. On je pojmenován podle hradu, který Nový Hrad, který je nad tím tunelem. A tady už se zase vracíme zpátky ty koleje k sobě. No já jsem vzpomínal, že kdysi jsem viděl dokument, to jsem nezažil. Byly vlaky a každé to kupé bylo oddělené a ti cestující procházející vlakem se vlastně nedostali nikam jinam, než jenom do toho jednoho kupé. A taková velká revoluce nastala ve chvíli, kdy se udělala ulička v tom voze a ti cestující mohli projít v tom voze třeba na záchod nebo si zajít občerstvit. A já si myslím, že tenhle ten vlak, co teďka v něm jedu, teď bude zase tunel. No a teď vyjedeme a už budeme, jestli se nepletu, v Adamově. Tady bude taková budova vysoká. To už je podnik Adast Adamov, který je teďka takový dost opuštěný. Takže cestující se mohli poprvé projít po tom vagónu, že to byla dost velká revoluce. Ale tenhle ten vlak má jednu takovou super novinku, že celý vlak můžete projít bez jakéhokoliv otvírání dveří. Já jsem si to teď prošel, jak jsem nastoupil do toho vlaku, tak jsou prostě všechny vagóny propojené a dá se mezi těmi vagóny volně procházet bez toho, že byste museli otvírat nebo zavírat nějaké dveře. Takže už jsme v Adamově, Adamov zastávka. Tady budeme zastavovat, protože tenhle ten vlak zastavuje ve všech stanicích. Zase jste mohli vidět v protisměru obdobný vlak, ve kterém já jedu. Oni jsou tady teďka nasazeny tyhle ty vlaky nově. Tady tyhle ty moderní, jinak nám zde jezdí i ještě starší typy. A tady zastavíme u toho Alberta. Tamhle nahoře je vidět Alexandrova rozhledna, na kterou jsem taky někdy vyrazil s těmi mými elektrickými stroji nebo s těmi elektrickými koloběžkami. Teď se to na chvilku přerušilo a to jsem jenom posunul ten záběr, protože jsme tady v té stanici chvilku stáli, tak aby zbytečně to video nebylo zas až tak moc dlouhé, tak teď bychom se měli... A slyšeli jste, tamhle se podívejte vlevo dole, je dokonce nějaký betkista, nějaký motocyklista na betce. Já jsem tu betku tady občas vydával u toho Alberta, protože tady jezdím docela často a teď jsem ji viděl, že tam v tuto dobu přijíždí. No ale jak vidím, dveře se zavřely, všechno je připraveno a budeme uhánět na Adamov nádraží. Zase uvidíte tu akceleraci, tamhle vyjelo i auto dole, ale já myslím, že za chvilku
ten vlak to auto dožene v té akceleraci a vidíte to, že jsme akcelerovali docela rychle. To je na těch elektrických vlacích úžasné, že oni z té zastávky se dokáží rozjet a už to auto doháníme. A jsme ho předjeli do konce. Ale už zase budeme zastavovat, protože tady je Adamov nádraží. Tamhle na tom kopci vlevo, nebo uprostřed nahoře, je ta Alexandrova rozhledna, ze které je tady nádherný výhled do okolí. A tady potom dole, co se tam kouří z toho komína, tak to jsou teplárny. No a zastavujeme a nabereme tady zase nějaké další Adamovčáky. Já pocházím z Adamova, takže toto je moje rodné město. Zase ten charakteristický zvuk. A já to tady zase trošičku posunu to video, aby to nebylo takové dlouhé. A už se rozjíždíme. A další zastávka bude Babice nad Svitavou. Zase můžeme vychutnat ten rozjezd. Já si vzpomínám, že když jsme tady jezdili s parní lokomotivou, tak než jsme se dostali na takovouhle rychlost, tak to velice dlouho trvalo. A i když to byla nádherná doba, ty parní stroje, takže to bylo ohlášeno, ty parní stroje, byl to pro nás zážitek. Já si pamatuju, že vlastně první, co jsem zažil, nebyl automobil ani motorka, ale myslím, že to byla právě cesta vlakem z Adamova do Blanska. A tady dokonce býval tunel, ale ten, když se ta trať elektrifikovala, tak ho zbourali. Takže je tady o nějakých pár těch tunelů míň. A to vůbec nevadí. Počasí dneska bylo hezké a svítilo i slunce. Tak jsem si říkal, že to bude pěkná jízda tím vlakem. A vzpomínám na ty parní stroje a potom samozřejmě velká éra diesel-elektrických lokomotiv. A doba elektrifikace této trati. To znamená, že tady za mého mládí žádné dráty nad tou dráhou nebyly. Prostě se zde jezdilo buď na tu páru, nebo potom na tu naftu. No a tak trošku mě to evokuje něco, jako když dneska se povídá o tom, o tom, že se budou ty elektrické vozy na té silnici vyskytovat častěji, no tak já si nepřeju nic jiného, ale samozřejmě je pořád otázka té ceny. Já jsem se nedávno díval, a tady v Babicích to asi nechám běžet, tu kameru, nebudu to vypínat, aspoň uvidíte, jak krátce ten vlak tady staví. Vidíte, už píská průvočí. Co se od mého mládí nezměnilo, to pískání. Což znamená, ukončete nástup a výstup a jde se dál. A těším se na tu dobu, kdy ty auta elektrická budou takhle nádherně zrychlovat a budou jezdit naprosto tiše a v pohodě. I když jsem slyšel, že snad má
vidět v nějaké nařízení, že v pomalé rychlosti by měly ty auta vydávat zvuk. No, uvidíme. Možná, že to půjde odpojit. No a jak jste slyšeli hlášení, už se blížíme, tady jsou dva tunely za sebou. A už se blížíme do stanice Bílovice nad Svitavou. A to už je de facto předposlední stanice před tím Brnem. Takže jak se zastavíme v těch Bílovicích, tak už to bude do toho Brna kousek. A tak cesta vlakem tady z toho Blanska do toho Brna je velice rychlá a během, já vidím, teď se dívám na čas, že uplynula nějaká čtvrt hodinka, takže tam určitě za nějakých těch 25 minut budeme i s nějakými těmi prostoji v těch zastávkách. Ale dívám se na tu kolej v protisměru. Myslel jsem, že těch vlaků potkáme víc. Když se někdy na tu trať dívám, tak to jezdí jeden vlak za druhým. No a teď vidíte v protisměru pusto, prázdno. Tak snad ještě něco uvidíme. No a jak se blížíme k těm Bílovicím, tak já si myslím, že tam to s tím protijedoucím vlakem bude docela zajímavé, protože uvidíte další takovou vychytávku tady toho vlaku. Tam pojede v protisměru vlak a když se budete pozorně dívat, tak uvidíte, že já sedím poněkud nízko. Vidíte to? Je to tady, je už projel. To je další taková výhoda tady tohoto vlaku, že nastupujete a vystupujete bez nějakých schůdků do kopce, nebo prostě nemusíte vynakládat takovou obratnost. A já si totiž vzpomínám, že nastoupit a vystoupit do vlaku byla v určité chvíli pro starší lidi nebo prostě pro někoho s handicapem a podobně, to byl docela problém. Ale tadyhle u tohoto vlaku jsou ty... Takže tady jsme měli ohlášení Bílovice nad Svitavou. Jsou ty schůdky velice vodorovné místě, takže nastoupíte a vystoupíte v pohodě a je zde možnost si takhle sednout i k tomu okénku v jednom místě níž, než jsou ti ostatní, což jsem právě já využil. Zase jsem čekal, jak ty dveře se otvírají. A zase jsem to trošku posunul, zapískal průvodčí a my se vydáme už tady z té poslední zastávky do toho Brna, nebo přesněji Brno-Židenice, kde já vystoupím. Já tam jdu do servisu Auto Pospíšil. To je taková autolakýrnická firma, ale velice dobrá, protože měl tam opravu oktávky Jakub, protože jestli jste někdy viděli ty moje videa, jak jsme tam jeli bez řemene, anebo já jsem tam natočil s Jakubem, ta oktávka měla v zimě nehodu. A zajel s ní tady do toho servisu a opravili mu to opravdu skvěle. Takže už to bylo ohlášeno, příští stanice Brno-Židenice. A když jsem měl teďka já nehodu s Nissanem, tam žena, jedna postarší žena, nedala přednost,
tak mě trošku nabourala zadní dveře, tak jsem tam do toho servisu dal i svůj Nissan. A když jsme vyzvedli Nissan, tak jsem neváhal a nechal jsem tam trošku poopravit i Golfa, kterého tady má u nás dcera, která je jinak v Irsku. Takže tady myslím, že to bude už jeden z posledních tunelů před tím Brnem. No a já tam jedu právě pro toho Golfa, protože se mnou nikdo tam nemohl zajet, tak to zbylo jenom takhle na mě, abych tam zajel vlakem a přešel pěšky do toho servisu. Auto pospíšil Brno Obřany Židenice nebo tak nějak v těch končinách. No a tak jestli se nepletu, tak možná ještě jeden teďka poslední tunel. Je to tady. Ten byl velice krátký. A tady ty mosty, to jsou mosty přes řeku Svitavu, která protéká Blánskem až sem do Brna. Na té Svitavě jsem taky chvilkama zkoušel nějaký ten můj paddleboard. No a tady uvidíme i dokonce nějaký nákladní vlak v protisměru. A tady je taková další zvláštnost této trati. My pojedeme teďka pořád níž a níž, až bude takový krátký most nebo tunel. Je to tady a tam jedou vlaky na Havlíčkův Brod, aby se tady nakřížili asi nějakým jiným způsobem, tak my jsme vlastně podjeli ty koleje tady pod tím mostem. A tady to se mně vždycky hrozně líbilo. Je to obrovské brněnské nákladní nádraží. Takže vidíte, že jsou tady nákladní vlaky a že je tam do dálky vidět spousty kolejí. A ještě mě tady navštívil pan průvodčí. Takže jsem mu lehce ukázal lístek. A bylo to v pořádku všechno. Bylo to tedy těsně před vystoupením. A co nevidět, se nám tady ukáže ta zastávka Brno Židenice. A já tady budu muset vystoupit a tím celá ta moje dnešní jízda končí. Takže jsem si to tady takhle užil ve vlaku s tím elektrickým Regio Pantherem. Opravdu se mi to líbilo. A to zrychlení jsem vám tady chtěl právě ukázat té elektrické mašiny, že to dnes v té době elektrifikace je opravdu super jezdit takhle. Je dokonce nějaká opuštěná lokomotiva čeká. My jsme nedávno jeli do Prahy tady ze Židenic regiojetem Břeclav, Praha, takže tady je to takový přestupní místo, kde se dá přijet a přestoupit třeba na ten regiojet a jet do Prahy. No, ale tím pádem já se musím loučit, vystoupím, ukážu vám ještě ten vlak, jak vypadá při odjezdu. Takže jsem mu tady takhle zamával. A to by dnes bylo všechno. Tak zas někdy příště, tak se mějte.